Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tohle video, moje jméno je Hendis a dneska tady máme další a zároveň asi poslední díl ze hry Mario Kart Wii. Jelikož mám 8, tak si myslím, že už se nemusíme zaobírat s touhletou hrou, ale pokud by se přece jenom našel někdo z vás, kdo dychtí po téhle hře, po téhle sérii, tak jednoduše stačí dát like na tohle video, protože pro pokračování téhle série vás hypuju na třeba 125 lajků, jo? Pokud chcete další Mario Kart Wii, dejte 125 lajků, pokud nedáte, tak si prostě tahle série končí a začíná Mario Kart 8, který začne tak či onak, ale prostě vy to chápete určitě. Tak pojedeme třeba za Bowsera. Bowser je takovej šulda. Já si myslím, že můžeme je třeba Flame Flyer. Budeme jezdit automaticky, no a dáme si třeba Banana Cup. Ježíš, ten zvuk emulátoru, to je tak strašný. Mám to teďka neoptimalizovaný brutálně. Každopádně já doufám, že to ještě umím ovládat. Já se bojím, že ne. Jo, umím, dobrý. Jedem! Jo, ještě to umím, takže pohoda. Haha, pojďte sem všichni. Kriplové, tak. Koukat, co máme? Banánek. Drift. Oh, to je super. Mně se ta hra fakt, na to, že je stará, tak se mi pořád strašně líbí. I když teda musím říct, že 8 je daleko lepší. Tomuhle se nedá nějak asi uhnout, že ne? Nevím. Trochu to urychlíme. To je mrtě, že to takhle můžeme urychlovat. Tak. Bum, berem tohle. Ježiš. Kripl debilní. Tak. Banány hodíme sem. Tak. A trošku doprostřed. Takhle třeba. Tak to urychlíme malinko. To je boží, že to můžeme takhle urychlovat. Tak, počkáme si na rovinu. Tak, dáme si jeden boost, druhý boost a třetí boost. Tak. Ne. Do tebe nevrazím. Jedem. Banán, tak ten musíme hodit trošku doprostřed. Tak. Musím přijít na to, jak se... Ty kriple hnusnej. Nejenom, že mě to ukrát, on mě i trošku strčil. Čus. Mám rychlý fáro, moc si na mě nedovoluj. Tak, problém je v tom, že... Nevraž do něj, dobrý, uf. Problém je v tom, že já nevím, jak se driftuje. Jako, určitě na to přijdu, ale asi až další kolo. No, já se do toho sám vědu, že jo? Uf, má okousíček jsem to minul. Ale počkej, tak jdeme testovat. Shift to není, co to koukám dozadu. Pravý tlačítko myši to taky nebude. Sakra, jsem to uměl. No tak. To mě neříkejte, že to neumím. Tak, se to malinko urychlíme, dokud jsme na předním místě. I samotná hudba se nám zrychlila. Ale teďka ne mojí... díky mně, teďka díky tomu, že jsme první. Tak, vezmeme to tudma. Bereme tohle. Ježiš, kolik je tady krunýřů, sakra. OK, výborně. Tohle je super funkce na emulátorech, že to můžete takhle zrychlit. Sice je to takový, jakože trošku, že se to laguje. Proč jsem to vyhodil? Když jsem to vůbec nemusel vyhazovat. Tak, ovšem, věc se má tak, že jedeme přímo do cíle a nikdo nám to nemůže překazit, protože to jsou strašně pozadu. Tak, vyhráli jsme první závod. Yeah! Nevím, jak bude tohle video dlouhý, to uvidíme podle toho, jak dlouho podrandíme. Oh yeah, libová hudbička. Tak, ale my musíme přijít na to, jak se driftuje, protože já to fakt nevím. Takže poskouším prostě všechny možný čudloše. Tohle to je závod z Game Boy Advance, myslím. Vypadá to tak. Jedem. Tak, uka. Takže by třeba tohle auto neumělo driftovat? To se mně zdá jako blbost. Ne? Musím driftovat pravým tlačítkem myši, jinak to nejde. A do prčíc, sakra. Bum. A bum. Nádhera. Musíme vyžrat všechny tyhle power-upy, aby si to nemohli dát oni. Kriplové. Ne, co to bylo? To je hnusný od nich. To se mně vůbec nechce líbit. Já mám takový tušení, že u tohohle z toho auta nejde driftovat, protože jsem si jistý, nebo nejsem si jistý, ale žiju v domnění, že se driftovalo, no tak, že se driftovalo pravým tlačítkem myši. A to teďka nefunguje, takže je to podle mě rozbité. Ne, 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 ty cripple debilní. Ne. Ach jo. Musíme je všechny sebrat, aby neměl nikdo jinou šanci. Tak, ale no tak. Přesně v tenhle moment jsem to po ní hodil. Tak to je nefér. Protože když se na to kouknete, tak třeba teďka hodím drift, ale nic nemačká, takže podle mě to je takhle udělaný. Tak, a jedeme poslední kolo. No tak, zase. Ježiši. Já nevím proč. Už na to kazí let's play, ale mě baví jet s tím turbem. Sice chybuju jako cripple. Tohle nebylo turbem, tohle to bylo mojí demencí. Mojí čistou demencí. Tohle to samý. Doufám, že po mně nic nehodí. Vždyť jsem chtěl hodit banána. Jo, aha, já mačkal caps lock, no jo, no tak když jsem debil. Jau! You little cripple. Dělej, je druhý, aspoň že druhý. To je dobrý, to je hlavní. Tak, jdeme na to. 3 minutky, to je docela pohodový čas, bych řekl. Tak, player. Já jsem se vlastně nezadal žádný jméno, nevadí. Dáme si next race a možná by bylo teda postivější, kdybych to natáčel z opravdového víčka, ale aspoň tady máte full HD, takže to si myslím, že je dobrý. Jinak ty softboxy jsou blbý v tom, že takhle jsem krásně nasvícený a takhle jsem fakt na hovno. To je z toho důvodu, že nemůžu si je dát za monitor, jelikož tam mám zeď. Hej, já jsem nějaký turbo cripple. Co to sakra je? Tuhle mapu jsme už jeli, ne? A nebo jsem to jel někde jinde? To nevím. Ale tamhle byl někdo bazrakeťák. Tak jdeme třeba tudy, budeme je nahánět, zahrajeme si nahoněnou. Ty, ajzle, on to vybral. Nebo ne, on to vybral, on mě to vyžral. Tak pojedeme, hezky tudy. Ale jo, tuhle mapu jsme už myslím, že jeli, nebo aspoň nějakou pozměněnou, jo? Tím jsem si jistý. Teda nejistý úplně, ale myslím si, že už jsme fakt něco takového jeli. Tak ty hovné. Naser si debilní Luigi. Počkej, já ho nechám mě předjet. A teď to po něm hodím. A jeden, jsme sice šestý, ale my to doženeme. Teď mám turbokáru, tak jeď trochu, Bowsere. Jedem. A ne! To jsem mohl počkat, to byl špatný tah. Tak, na koho zaletěj ty mušlice? Teda ten mušlice, krunýře, já jsem taky blbej. To uvidíme. Dobrý, bereme to. A teďka, co to je? Jo, to je tohle, no, tak to máme teďka velice úžasnou šanci, že někoho předjedeme, protože jsou mrňaví zakrslíci teďka. A jedeme druhý kolo, takže ještě máme čas je dohnat. Ne, já jsem se do toho sám vlítl. 9. místo, co si to dovolujete? Já jsem bazrakeťák, takže jsem 4. nice. Tak touhle předjedeme raz, dva. Máme hrozně rychlý auto, takže to je určitě výhoda. Tak. Peach taky předjedeme. Jo, jsme první. Nádhera. Teďka už to stačí jenom nepokadit. Což myslím, že se nestane. Jak to, že jej to netrefilo? Ne. Debilní hra. Jsou mě v patách. Lížou mi moje fusekle ze zadu. Sakra, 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 rychle jedem. Ja, ne. Jsem kousek před cílem, sakra. To si jde třetí závod, že jo? Jo, asi jo. Tak ukáž. Pořád jsme první, protože jsme v minulém závodě byli druhý. Tak jsme první docela s velkým náskokem, takže to je super. Co? Waluigi Stadium? To jsem taky někdy jel teďka nedávno. Nevím, jestli Mario Kart rozmysl, ale tam si myslím, že tohle jsem level není ani. Nevím. Ale jedeme. Jedeme, dámy a pánové. Rychle. Shift. Ha, nice. On přece mě hodil salto. No tak to je ovšem parádní tohle sto. Tak. Jedeme. Oh. Máme pavrapec, co pak to asi bude? Želvinka, želvinka a želvinka. No a zase želva blbá. Ježiši Maria, co to sakra je? Tak to tady takhle prospídíme. Nádhera. Co jsme dostali? Tuhle tu blbost, ok, tak... Ne, debilní pau. Já ten pau fakt nesnáším, protože... Tomu se... Trojitý neštěstí za sebou hnedka. Ten pau je úplně blbý v tom, že... Ono ho myslím, že nejde nějak obechcat, jo, a to je fakt špatný. Tak, a jedeme. Jedeme dál. A, rychle. Tohle si ještě nechám chvíli, abych měl... Tak, teď to hodím. No tak Ingoust, ten mě zrovna opravdu nevadí, Ingoust je úplně nejvíc v pohodě. A, dobrý. Jsem se lekl zase. Jedeme druhý kolo a máme obrovitánský náskok teda. Hele, já jsem si popravdě ani nevšiml těchto z těch ohnivých kriplů. Ale no tak, další pau ne už. Jako nic extrémního mi nehrozí, protože ta mladá princezna Peach je hodně daleko ještě. A proč jsem to nevzal? A proč je dobahnem? Ne, já jsem kripl. Dobrý, ale jedeme. Kdyby ten level byl v Mario Kart 8, což nevím, nejsem si tím úplně jistý, ale myslím si, že je. Tak v tamtý části by se tam určitě mohly krásně vejít takový ty létající blbosti. Já nejčastěji slítám s mráčkama, takže nazveme to mráčkama, jo? I když je takový ten vakoveverčí oblek, nebo ne oblek, vakoveverčí návlek, je taky super. Takže asi tak. Hop, yes, nádhera. Tak hodíme banánek, vezmeme si power up. Ne! Jako nemám se čeho bát, protože jsme úplně před cílem a budeme zase první. Jo, ne! Přesně v cíli. A přesně v cíli jsme to dali. Výborně. Můžeme to nějak skipnout, takhle výborně. Tak jsme první s tolika. Wow, dost bodů náskok máme. No a to znamená, že jsme dohráli, což znamená, že je konec tohle videa, což znamená, že je možná konec série. To nechám jen na vás. Jestli chcete další video, tak dejte, kolik jsem to chtěl, 125 lajků, teď nevím. Budu videa z Mario Kart 8 a z dalších Nintendo her a Xbox One her a Xbox 360 her a sne. Úplně všechny hry v podstatě už můžu natáčet. Ale mohli bychom točit klidně i tohle, je to jenom na vás. Tak. Nějaký celebration tady? Urychlíme to? Ne. Jsem první! Jo, výborný. Tak, mohlo by se tohle ukončit, že jo? You got first place, díky brácho. Rank, C-čkovej, to je docela v pohodě. A, odankli jsme si nový cup. To si možná žádá další díl. No, to je jedno, to nechám na vás. Každopádně já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud vám určitě nezapomeňte zanechat like, komentář, odběr nebo sdílení. Mějte se krásně, uvidíme se u dalších videa a zatím čahoj!